A nebylo by lepší převlékat se za Jeevese? Nebo to funguje jenom na to, na lidi? Jinak ale teda, já zkusím být v té RP asi tady, jo, na té straně stále, takže když někdo poběží na tvoji stranu, na tu druhou, jakože, tak to fakt tam nemačkej ten zvon, ať jdeš sám. Já běžím vždycky teďka jak jsem, tak jako kdyby doleva, na, šet, na 9 hodin. No však já vím, protože říkám, ať to tam neto, bo... Dobré. Takže to celé zmanageuješ sám, jo? Ne, jenom když někdo poběží dvojím směrem, ať to tam nedáváš, bo to je jenom strašně kousek potom pičí ten ohem. Ty on se vždycky stane reset, nedá se někam do středu místnosti, jsem zjistil. Ty vole, dobře ty. Vždyť se lednice nefailuje, víš co? Na to tady máme jiné odborníky. Airface in 6 seconds. Největší prdel se opravovat u Jeevese v airfázi. Shit. Hodnice, ne? Teď. Nechal jsem si 2 kg od toho naspat. Ještě to musíš vydržet. Dobré, já běžím 8 sekund ještě. 5. 3, 2, 1, teď. Ale jsem si to nemusel dávat. And resurrect search, please. Uhu. Čem mezi 15 sekund. Reset. Pět. Airface in 5 seconds, za 5 sekund ve fáze. Now. Ale ničeme, tam můžeme vlastně 2, jo? Jo, nemá to. Ale ano, běží tam drsně úplně pryč. Ale myšice, a už to zmakně, smakni to, dělej. To zmakne. Se nahodí dash a... Ty vole, dobře ty myšice. To bude nejvíc profi. Ty vole. Jak ty jsi na tom? Mám si bublinu. A teď už to tak profi nebude. Co třeba hero? Třeba jo. A je to lepší dávat na těch 25, jestli to máte všichni nic. Tak jako, já jsem se jenom zeptal, ne? A... To nesmíš. To jak na se zvyslou hero, tak už tam je. To jsem si všiml, já jsem ani elementar nestačil vyvolat. Protože tady ti šamaní ti se na to těší celý fire, že tam můžou prcnout ta hero. Mě to snažím taky pohledat. Ne, to likviduje celou rotačku.
Searing Flame. Ale jo, někdo to trefil. Pepe lednice. To je vlast, já mám jenom jeden státek. Tak, tak, necháme ty druhy umřít. Vážně? Tak jo. Ty! Heal me, heal me, heal me, mě vniklo palivo! Že si s těma blbýma botama nedá to říct. No piče! Airface. Dobrý. A je řeknu ti, jo? Jo. Teď. Ty vole. Musíš to přežít. Já. Beru. Pojedu a potom je fail. Ale jako jsou mrtví dva, ne, emigrant a myšice. Takže jeden healer jenom. 4 mega to dáte. Dej mu stun. Teď nemusím to dodat. Když si mají do poruce gong, tak ním na něho prašte. A je vpědu, já to budu dělat. Dobré. A mu to dává 100% damage increase, jo? No, no. Mám se zvednout? Ne. No, už asi nemůžeš. Ale může, oni třeba něco zabugovaní. Jo. Hm? Hm. Ty neříkej, ne? Ty nemáš zaplacený vovko. To nemůžeš potom kajit takový, jo. Já už jsem myslel, že fail nete, tyjo, na tom Searing Flameu. Já jsem si to tak naplánoval, že pingnu gong a doběhnu k druhému a dám ho znova.